tady točené pivo, prosím. Pane, dejte mi Michanou bisku s kolou. Ještě hubu. Máte právo nevypovídat. Slouchněte si, budete s náma. Slouchněte si. Hele, drž hubu, jo? Hele, drž hubu, jo? Drž hubu. Ty jsi udělal, co jsi dělal? Hele, buď díka, jo? Špatně. Polikář, tady je tam ještě jeden. Přestaňte vyšlo. Až že je tady ať. Přestaň. Podělej. Co děláš? Já jsem nevinej! Drž hubu. Já jsem
Gabčia na 25 měsíců. Postaňte. A proč jo? Já? Ticho. Ale co to už jiný nedělej. Sklidni se. A ty mi řeknete, co se stalo. Stalo se, že pan seděl. No. Marek Cína. A podkopil pátě do Švába. Tady řekl Marek Cína, nejdi, co si vymyšlíte. Hele, to jste vy? Já, Marek Cína, nejsem. Hele, on vy jste mu ukázal občanku. Na to kecáte tady. Dobrý. Učistujete. Patriku, nebleď. Ty budete osud. Pane policajte, můžete odnést Patrika Švába na 15 měsíců. Odpaďte. Vidíme se v tato. To jsem nic neudělal. Buďte ticho, máte pravdu nevypovídat. No tak zůstal jeden. Zůstal jste jeden, tak jste to prej zahodnil. Všechno, jenom vy? Jak já? Jak? A proč já? Tady říká kopel. Tady říká pán. Ale tady říká pán,
že jste podkopl Patrikovi Švábovi nohu. Ale že je to pravda? A jemu taky už budu vědět, že budete ticho, pokud vás netázal. Je to pravda? Já nechci lhát Bohu, ale je to tak. No, tak je to tak, je to pravda. Mám pravdu. Tak máte na 4 roky, pane, že jste za že jste to udělal v bytku. Takže, pane policajte, můžete ho odnést do cely. Vstaňte, pane. Takže dneska to končí. Udělali vám nějakou škodu. Jakou? Rozbili mi okna a rozbili mi pasu. Ty mi hodně stopy. Tak stát vám to proplatí. Paskáme. Paskáme. Pusu, pusu!